Čekám, až se mi uloží ten soubor, to možná bude velikánský. Jo. Dizzy challenge, já to jsem ostočila. Pane bože, to se strašně mě stočí celý svět. Pane bože. Zdruška lidi, mé jméno je Ani Oli a já vás vítám mého dalšího videa. Jak už můžete poznat z názvu videa, jak můžete poznat z miniatury a ze všeho vlastně, proč se vlastně na této video díváte, je ten důvod, že je tady další musicly a dneska ani nevím, co budu dělat, ale každopádně něco dělat tady určitě budu. Hodně jste mi radili u minulého videa, za to vám strašně moc děkuju. Akorát asi všechno jsem si stejně nepřečetla a za tu dobu už jsem to trošku zapomněla. Každopádně jste mi řekli a poradili, že můžu natáčet na mém iPhoneu jakoby obrazovku, jenže v tu dobu já jsem ještě neměla aktualizaci, takže jsem to nevěděla. Teď už ji mám. Je to takový zase složitý. Doufám, že fakt tam ten obraz budete mít, protože když to dám do počítače ten záběr jakoby té obrazovky, nějak mi to trochu blbne. Nevadí, já to nějak vyřeším. Každopádně buď nějaký zkusím zase ještě sama. Já jsem jinak od toho videa nic nedělala, jo, neskoušela jsem to nic. Tentokrát mě taky napadlo, že bych mohla podle nějakých ostatních lidí nebo celebrit a takhle, chápete, i když nevím, kdo je tam celebrita. A napadlo mě jako další video z musicly to, že bych mohla to zkoušet podle vás, vaše musicly. Takže kdo mě sleduje, tak potom třeba pojedu takhle na někoho kliknu a zkusím to. Takže mě sledujte určitě. A nep, jak si získat sledující? Jsem vyhypovaná, nejsem strašně unavená, ale na video, jo, chci vám zlepšit náladu. Od toho tady přece jsem, od toho tady jsem. Ptala jsem se vás, jestli byste chtěli další video z musicly. 6541 lidí hlasovalo, že jo, a 345, že ne. Takže je tady další video, no. Chcete, abych zveřejnila tle musicly, co jsem nahrála minule? Ano, musíš se víc strapnit, hlasovalo 5527 lidí. A ne, nechci, aby se strapnila, hlasovalo 562 lidí. Děkuju za těch 562 lidí, ale prostě přehlasovali jste to, takže já to budu muset dneska, asi na konci videa, nebo ještě uvidím, kdy to zveřejním. Takže na musicly mě sleduje 5727 lidí a já tam nemám ani ještě jeden musicly, protože kvůli tomu videu, že jo, takže za to děkuju za sledující. Takže nejdřív mě napadlo, jo, já si zkusím zase vybrat hudbu a zkusím něco udělat, jo, protože lidi, já jsem se teď před videem na něco podívala, na kliky na musicly a řekla jsem si, já že zkusím, jako jo, nevím, jestli se něco naučila nebo přiučila, nevím. No. Jo, to půjde. Jsem se naučila už nový triky a víte co, já vím, jak to chodí. Jediné, co ještě takového neumím, je to, že... No, já vám to pak ukážu. Třeba mi někdo poradíte, jo? Já to dám sem někam zase. Piup. A teď... Ahoj, that's me. Říkali jste mi taky, že když dám dvakrát, jakože tu rychlost, takže jako je to pomalý, ale potom to bude rychlý a že je to na to lepší, že jsem to dělala špatně, takže OK, už jsem ponaučená. Hele, já to nebudu dělat, jako jsem to dělala minule, protože jste říkali, že takhle to nefunguje. Nechápu teda, proč mě přijde, že to bylo úžasně a dokonalý, skvělý, ale říkali jste, že ne, tak zkusím to jinak. Vybrala jsem písničku jenom. Zkusím ty triky, jo, já vám ukážu, jsem se naučila. Možná zkusím jedničku, nevím. Tak, takhle jo, teď jsem se naučila, podívejte se na mě, já se učím, hele. OK, tak to bylo trapný jak něco, ale podívám se. A tam jsem nemluvila, takže musím znova. A nebylo už to tak špatný, ne? Umím trik. Tak, jo, teď zase jedu sem. A teď, teď dělám něco jiného, jo, teď čtyřku. Jo, dal jsem to nahoru. A to možná mohlo být jakoby delší, si myslím. Fuj, a tak, a teď? Počkejte, podívám se na to, já nemám ani, co už tam zpívá. Já se nesmím na to dívat, dělám to úplně špatně. Já jsem myslela, že už to umím, ale dobrý ne. Ne, já jsem chtěla udělat takový ten trik, aby dobrá v tom. Teď jsem to asi udělala špatně. Já se vždycky koukám, já se koukám za tím mobilem a to se nesmí, to se nesmí. Tak, a teď já nevím, co udělat. A pak nevím, co udělat. Tak, a teď myslím, že to šlo takhle, jakože ne? Tak, nevím, co jsem teď udělala, udělala jsem nějaký kouzlo. A potom mně přijde, že něco dělal ještě a nevím, jakou, na jakou už to měli rychlost. No, to je špatný. Zkouším nějak
nějaký triky, který jsem se dneska naučila, ale nevím, jestli to vůbec správně, jo? Já se snažím jakože takový, jakože aby to bylo cool. Ale je to moc rychlý. Myslím si, že se zlepšu. Už umím trik. Oh, tady jsou filtry. Víte, že se mi to celkem líbí, já si to uložím. Já si to uložím, bylo to cool, jo? Viděli jste, co jsem se naučila, bylo to moc rychlý, takže to bych asi jako si nedoporučovala. Jo, sobě bych to nedoporučovala. Ale teď... Nevím, co jdeme dělat. Jako vidíte, že už jsem se naučila tyhle ty nějaký... Ty, co se mi líbily minule. Nějaký jsem koupila mezi tím, co jsem tohle nenatáčela, ale neučila jsem se to. Bohužel jsem línej člověk a jako nechám to všechno na poslední chvíli. Teď bych zkusila podle někoho. To je taková ta zpěvačka, znáte ji? Myslím, že se tam jmenovala takhle, ne? No a ona tady něco měla. Já jsem si říkala, že bych možná zkusila i od nějakých těch celebrit, no, jakože abych byla, víte, co cool a tak. Počkejte. Abych nemusela vymýšlet vlastní, chápete? To znamená duet. To je ono? Montáž? Co znamená montáž? Že já tady něco kliknu, ještě to sdílím a potom mě uvidí celý svět. Já chci smazat tuto muziku. Jo, jo, já už vím. Tak, rozdělená obrazovka, abych viděla, co ona dělá, protože já to chci udělat stejně, chápete? Ale počkej, tak to neudržím rukou takhle. Ježiš, druhou rukou, no tak to bude složitý, když jsem pravák. Já fakt už ne. Lidi, jestli se to zveřejní, tak já to hned vymažu. Ježiši. Ne. A já jsem nevěděla, co dělá, já jsem prostě se dívala na ní a dělala to prostě poprvé, chápete? Takže bych to možná mohla zkusit znova, ale možná, že si to uložím. Dá se to uložit? Uložit? Uložit, ale nezveřejní se to, že ne? Nezveřejní se to, že ne? Že ne? Že ne? Ha, nezveřejní. Jo, soukromý. Uf, už jsem zalekla. No, ale vidíte, tak já to zkusím ještě jednou, jestli se tom zlepším. Uvidíme, protože mně se líbilo, že celkem jako by to se to dá napodobit, víte co, ale nějaký se prostě nedaj. Takže já to zkusím znova. Duet? Mhm, nevím, co vždycky tady skáču, tak mě to baví, tady skáka prostě na kameře, chápeš? Já zkusím dvojkou. Ježíš, ty to, jak vidíte ten můj obličej, že... Ale jako už je to podobnější. Oh, jak je to podobný, lol. Ale dobrý, hele, teď se mi to docela i líbí. Wow. Tak jo, líbí se mi to. Akorát jsem strašně moc přesvícená těma softboxama, ale jinak... What? Tak jo, mám to uložený. Já si myslím, že se v tom začínám zlepšovat, ne? Like. Like na to. Má tady title, co se mi celkem taky líbilo, ale... Can have... Já zkusím tady tenhle hashtag, no broken hearts, a jestli někdo to dělal, tak bych to zkusila jakože taky. Jakože třeba já znám nějaký, jsou ty dvojčata, já nevím tak, jak se jmenou, vy to určitě víte. Když takový ty dvojčata, já vím, já to sem dám, protože si na to vzpomenu, až to budu editovat, ale prostě oni dělají nějaký, to se říká, ať se na ně podívám, že to dělají dobře, oni jsou nějak známí, ale prostě víte co, oni jsou dvě a já kdybych chtěla třeba napodobit, tak to nemůžu napodobit, ale jako inspiraci jo, to zase jo, no. To je
tady tohle, viděli jste to, takový to, jak se to zatřese, to jsem chtěla po vás je. Je to takový slow motion, ale zatřese se to a takovou tu obrazovku to udělám, mi se to strašně líbí. Ale já jsem zatím nepřišla na to, jak to udělat, jo, takže to, a nikde jsem ani neviděla návod, takže nevím. Já nevím, jestli tuhle youtuberku znát, ale je úplně skvělá, vtipná, fakt úplně úžasná. Já jsem se dívala, jenže ona to dělá strašně rychle a prostě i tělem a takhle, a to já nevím, jestli bych zvládla, no. Okay. Vidíte to? Prostě ona je vtipná na tom, ale já prostě nevím to no, jak to udělat, tak ona se strašně hejbe v tom. Počká, tady to možná. Jako můžu to zkusit, ale upozorňuji vás, že to bude vypadat strašně podle ní, jo? A můžu to zkusit, ale já nevím, jak už to nepamatuju. Nevím, jakou mám dvojku, možná jenom dvojku. Ježíš, to ne, já to neumím, počkej znova. Hele, víte co, já to zkusím nějak podle sebe, jo, ale bude to špatný. Vůbec nevím, jak jsem, co jsem teď dělala, nechápu. Já jsem mávala rukama, já jsem, nevím. Ježiši. Ale ono v podstatě to není tak hrozný, není to úplně tak špatný, to se celkem divím. Takže si to uložím, zkusím to ještě jednou, jo? Já to zkusím s vámi sama, jo? Dám to pryč, se cítím vyhypovaná jak něco, tak jo. Nevím, teď jsem to udělala blbě. Předtím, když jsem fakt na ní koukala, tak to bylo lepší, no jenom. Jo, aha, to mám jakože sny. Jo, aha, ona to dělala jakože takhle. Teď já to zkusím ještě jednou. Jako, učím se to, že vám to nevadí, že jakože to je tak hrozný, ale učím se to v podstatě pořád, jo. A jakoby zkusit to, ne? Jo, tak jo, zkusím to podle sebe, jo. To jsem udělala blbě. Já vlastně si můžu dělat ty přestávky. Jako není to už tak hrozný, jo? Začínám se do toho trošku dostávat. Tak. Jako... Není to tak dobrý. Ne, není to vůbec dobrý, ale aspoň můžete vidět moji další snahu, jak jsem se snažila napodobat nějaký různý celebrity. Jakože jo, celebrity, jsou to celebrity. No a příště bych mohla udělat třeba buď reakce na vaše musicly, anebo to, že bych zkoušela vaše musicly. Prostě co jste dělali vy, tak já takhle budu zkoušet. Takže určitě mi tady hlasujte, co budete chtít prostě. Říkala jsem, že tam ty dvě zveřejním. Bude to dost velký trapas. A víte co, zveřejním to, až to video vyjde. Rovnou se tam můžete jít podívat a hodit mi tam like a možná zveřejním něco i z tady tohle. Jakože tady tohle není tak hrozný, jo, na začátečníka, celkem se mi to i líbí, takže možná, že zveřejním i tady tohle. Jo, to bych možná taky mohla zveřejnit. Nebylo to taky tak hrozný, ale zkusím teda to poslední a taky, to nevím.
Tam je vidět ten střih. Celkem to šlo, musím uznat. Nejspíš tady tohle video vyšlo 17.12. v neděli, takže v tuhle tu dobu jsem pořád ještě na cestách. Letěla jsem do Anglie, takže se určitě koukejte na mé Instastories, myslím si, že ještě tam v tuhle tu dobu něco budu dávat a bude z toho video, takže na to se taky můžete těšit. Takže jo, to by bylo pro tato video všechno, pokud se vám líbilo, nezapomeňte hodit like, odběr, komentář, sdílejte tohle video mezi svýma kamarádama, budu za to moc ráda a nezbývá mi už nic jiného, než předat slovo Anny do budoucnosti. Tentokrát zdravím Matouše, Pegzera a Andise za to, že mají zaplý moje notifikace, moc vám za to děkuju a pokud chceš i ty, abych tě v příštím videu pozdravila, tak pokud máš u mě odběr, máš tam takový ten zvoneček, ten si zapneš a napíšeš do komentáře, hotovo. To je úplně všechno, přeju všem hodně štěstí. Mějte se a zase někdy příště na viděnou. Tužka lidi.